všechno odkládal na později. Kdy máte svatbu? Čekáme na správný čas. Později se někdy mění v příliš pozdě. Až najednou. Co kdyby se probudíte a mezi tím uplyne rok? Se čas vzbouřil proti němu. Co se to stalo? Teď musí rychle přijít na to. Každých pár minut uběhne jeden celý rok. Jak poskládat svůj život zpět? Zatraceně, já mám dítě? Víš, co by byla sranda, kdybychom oba řekli její jméno ve stejnou dobu. Raz, dva, tři. Ta Lula? Do prdele, to ne. Takhle před ní nikdy nemluv. Romantická komedie. Na jednu stranu život je krátký, ale na stranu druhou je to nejdelší, co kdy prožiješ. Zkrač to zlato. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.